ti neublížíme. Kde ses tady vzal? S Ellen. Jde o kouzelné království ve vzdáleném světě. Královna nás vyslala, abychom království zachránili před houbou, ale bohužel nám byla v patách zlá čarodějka. Dračí oheň! No ne, ty prcku, na mě chceš jít s nožem? Máš postřeh. Do toho, kámo! Sleduj! Rufusova dobrodružství, neobyčejný mazlíček. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Roland a roková hvězda. Vypadá to, že bude dneska pěkné horko. Tebe se to netýká, rybičko. Taky bych si přál celý den plavat a chladit se. Ale my máme před sebou plno práce. Měj se. Na co potřebujeme ty ukazatele, Týno? Víš, Péďo, ty budou vyznačovat novou naučnou stezku v přírodě. Lidé mohou podle nich chodit, prohlížet si různé druhy rostlin a zvířat. To je dneska ale horko. Kéž bych tak mohla být na pláži. Ano, hned bych tam šla s tebou, Týno. Je mi líto, Julčo, ale nemáme čas. Ty, Béďa a Roland mi pomůžete postavit na zahradě pana Lenského jezírko. Nemůžu se dočkat, až se s panem Lenským setkám, ptáčku. Je to ten známý Lenny Lenský, který zpívá s rockovou kapelou. Jsou nejlepší. Takže, parto, jdeme na to. Dokážem to postavit? Jasně, dokážem! No, snad. Na co máš tu mapu, Týno? Podle ní zjistím, kudy naučná stezka povede. Dobře, tady bude začínat. Co to je za zvuk? Zní to jako elektrická kytara. Pan Lenský nejspíš nacvičuje na příští koncert. Oho, roková hvězda, já zbožňuju koncerty, Bořku. To hraje určitě živě. Oho. To ano, samozřejmě, živě. Hned bych si zatancovala. Já taky, Julčo, a válec sem a válec tam. Od tebe chci, abys tady vykopal jámu na to jezírko. Už je to dost hluboké. Teď musíme dát do té jámy tuhle izolaci. Jen potřebuje trošku vyrovnat. Takže, ta naučná stezka povede tudy. Můžu se na tu mapu taky podívat? Jasně, že můžeš. Tady jsme začali a tady právě jsme. Ne, pomoc, pomoc! Lůďo, co se děje? Byla tady nějaká kvákající věc a chtěla mě vystrašit. Kvákající věc? Asi má nejspíš na mysli kachnu. Žádnou kachnu nevidím. To se ti jen zdálo, Lůďo. Byla přímo tady, hned přede mnou. Kvákala. Klid. Ať už to bylo cokoliv, je to pryč, Lůďo. Já tu kachnu vážně viděl. Nevymýšlím si. Týno, proč přes ten plot stavíme schodiště? To není schodiště, Maxi. To jsou stupínky. Díky nim mohou lidé přelézt plot, aniž by ho poničili. Vidíš? Co to Lůďa dělá? Co to hledáš, Lůďo? Víš...
tu kvákající věc? Nebuď trumbera, tady žádné kachny nejsou. Je? Podívej, jsou tu kachny! Pro pána, přece jen si mluvil pravdu, Lůďo. Oh, to je divné. Co dělají tak daleko od svého rybníka? Ještě musíme udělat obrubník. Budu potřebovat beton. Jasně, Božku, hned to bude. Než Béďa naplní jámu, můžeš to tady vyrovnat. Ano, Božku, válcuju a rovnám. Dobře. Podle téhle mapy by tady mělo být místo na posezení. Parto, dáme se do díla. A je to. Místo k odpočinku máme hotové. Oh, malá kachnička. Oh, ne, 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 ne. Dvě kachničky. Ahoj, kachničky. Luďo, koukni. Ty jsou ale maličké. Oh, ne, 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 dejte jim pryč. Luďo, nebuď takový trumbera. Ty kachny mají větší strach z tebe, než ty z nich. Já jim neublížím. Já vím, Luďo, ale někdy se lidé něčeho bojí naprosto bez důvodu. Jako se třeba ty bojíš myší, i když ti neublíží. Chápeš? No, snad. Dobrý den, pane Lenský. Ahoj, Božku, říkej mi Lenny. No, dobře, takže Lenny, už to máme hotové. Teď vyzkoušíme fontánu. Bezva! O, pane Lenský, strašně moc zbožňuju vaši hudbu. To je Roland, váš velký fanoušek. Ahoj, Rolande, můžeš někdy přijít na koncert? Ohohoho. Juchu, Božku, opravdu to funguje. Nádhera. Je hrozně prýma, viď, Božku? Ano, Rolande, myslím, že vůbec nevypadá jako někdo, kdo dělá do jazzu. Ne, Božku. Jazz se nevyrábí, při jazzu lidé hrají, jak je napadne. Je mi to jasné. Tohle je tedy jazz. Kdo by to řekl? Podívej na ten rybník, Týno. Není v něm ani kapka vody. No, poslední dobou je takové horko, že celý vyschnul. Ty kachny určitě hledali nový domov. Týno, kde je jejich maminka kachna? To já nevím, Lůďo. Ale měli bychom se o ně postarat, než se vrátí. Parto, jedeme, najdeme jim nový rybník. Onem, chudinky kachničky. To je ale překrásné jezírko, Božku. Jsem rád, že se vám líbí, pane Lenny. Božku, koukni, co jsme našli. Oh, pardon. Dobrý den, pane Lenský. Říkej mi, Lenny. Ahoj, Týno. Ahoj, Týno. To místo k odpočinku je hotové? Ano, už je. Ale proto tady nejsme. Rybník, kde bydleli kachničky, vyschnul a jejich maminka se ztratila. Pane Lenny, můžeme je dát na čas do vašeho jezírka? Ale to je báječný nápad, Týno. Ty kachny jsou vážně prýma. Kluci z kapely mají taky takové. Oh, díky, Lenny. Luďo, ona ti děkuje. Není za co, kachničko. Už se tě vůbec nebojím. Ještě jim musíme najít maminku. Dobře. Ty si vezmeš Lůďu a Maxe a já... Božku, Týno, podívejte! Asi hledala nový domov pro svou rodinku. A teď ho konečně našla. Oho, všichni poslouchejte. Lenny přinesl svoji úžasnou kytaru. Rád bych vám zahrál novou písničku. No bezva, to je prýmový. Dobře. Raz, dva, raz, dva, tři a... Bosku, pojď si zatancovat. A válec sem, a válec tam.
Válcujem! Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.